Podíváme se na to, jak se připravuje nejjednodušší a zároveň nejvláčnější čokoládový dort na celém světě. Jeho příprava je jednoduchá, vezmou se suché ingredience, mokré ingredience, smíchají se dohromady, krátce se popečou, dá se na ně výborná čokoládová poleva, ozdobí se jedlými květinami a šup s tím do světa. Tento čokoládový dort je doslova zázrak. Bude vypadat opravdu luxusně. Zabodujete s ním nejen doma u kávy, ale perfektně obstojí třeba jako narozeninové překvapení. Kromě toho, že tento dort je velmi jednoduchý na přípravu, tak má dvě zvláštnosti. Tou první je, že se nepoužívá ani olej, ani máslo na přípravu, ale používáme majonézu, kterou každý z vás doma určitě má. No a tou druhou zvláštností je, že používáme jako kořenový kmín, který má příjemné anýzové nebo badiánové noty a funguje výborně právě v kombinaci s kakem anebo s čokoládou. Hmotu máme hotovou, nalejeme ji do formy a šup s ní do trouby. A pečeme pomalu, 170 stupňů, 25 až 30 minut. Dort máme upečený a teď si ho vyřízneme opatrně z formy a necháme na mřížce vychladnout. Dort obrátíme vrchní stranu dolů a mezi tím si vezmeme smetanu, tu nalejeme do rendlíku a přivedeme k varu. Vařící nalejeme na čokoládu a vymícháme do hladka polevu. Nalejeme na obrácenou stranu dortu a dozdobíme jedlými květy. Tenhle recept jsem dostal od své známé Claire Clark, která dlouhá léta pracovala v třímišlenské restauraci v Napa Valley v Kalifornii. A myslím, že si na něm pochutnáte i vy. Tento dort je ideální proto si ji vychutnat se svou rodinou anebo přáteli. Recept na ní najdete na webu České televize.